Čaute lidi, tady je Boxusper a já vás vítám u nového videa. Dneska si tady budeme otevírat Pokémon kartičky, ale nebude to jen tak, mám tady speciálního hosta, Matimena, čau! Čau! Takže, doufám, že jste viděli minulý díl, protože mě se hodně líbil, jestli ne, běžte si to rychle pozrieť. Mám tady Paldeu, to je region Scarlet Violet, jestli neznáte. Tady tenhle plánek jsem zjistil, že tam jsou Pokémoni, kteří mi můžou padnout. Takže jednu víme. Takže je to jako to předešlo, akorát v jiných barvách. Je tady 9 balíčků, by tady mělo být. Jo, je tady 9 balíčků. Pak tady toto, nevím na co to je. Pak jsou tady obaly na Pokémon kartičky, to znáte. Pak jsou tady kostky, jestli neznáte tu hru, můžeme si to někdy zahrát na video. Pak jsou tady ty žetonky úplně stejné jako v tom minulém. A pak je tady kartička Pikachua, jestli vidíte, strašně hezká, líbí se mi. Pak jsou tady ty energie, to je jasné, kolik, nevím kolik jich tam je přes 30 podle mě. Ale takže, dneska jsme se rozhodli, že uděláme takovou menší soutěž, že jeden balíček oddělíme, tento je tady jenom jednou, takže tento oddělíme, dáme ho pryč stranou a jsou tady, je tady 8 těch balíčků, takže a každé jsou tu dvakrát, takže každý si jeden otevřeme jednou a kdo otevře lepší karty, si otevře tenhle ten poslední balíček, takže to bude taková prostě, že kdo otevře lepší karty, ten vyhrává, taková soutěž. Takže jsou tady 4 druhy, že jo, nebo s tím ještě 5, ale to je jenom jednou, takže tady má 4 a tady mám já, takže hoši, strašně se na to těším. Asi můžeme na to rovnou jít, těším se strašně moc na to. Takže otevřu balíček. Máš otevřené? Ještě ne. OK. Tenhle card trick, to je, že je jenom jedna karta, to znám. Že jo, kód. Kód dáme pryč, jednu dám dopředu. Tak, hoši. Takže, kdo bude začínat? Půjdeme na jednu, ne? OK, tak jdeme, hoši. Pojď blíž kameru. Takže, Dark, OK. Co to je? Phalanx. Počkej, ještě blíž, ať to jde vidět. Já mám profesor, ředitel. Jo, pak mám tady tu Jigglypuff. Ten se mi bude hodit. Tadbulb, nevím, co to je. To neznám. Ježiš, já neznám skoro žádného Girafarik, jo, to znám. Jo, to je ta Gotorita, to je druhý evolve, to znám taky. Co je toto? Honchkrow, neznám. Pak tady mám trenéra, jak vidím. Calamitoous Wasteland, neznám. Takže další. Larvitar. Let's go. Já taky. Jo? Let's go. A máš to takového toho záříce? Let's go. Tak máme 2, 1, pojď. OK. Mám tady tu energii. Ty máš co? Takového jednoho nového Pokémona v té generaci. Grafaj, OK. A já mám tu energii, tuhle jsem reálně chtěl. Tuhle jsem před tím openingem říkal, že bych ji strašně chtěl. Takže 3, 2, 1, pojď. Oh, Hydreigon, let's go, Hydreigon. Tinkyton, to neznám. Jo. To je nový Pokémon. Aha, tady je Hydreigon, což je mega nice. Takže se sbírej si všechny svoje kartičky. Mám Kvakamola za sebou. Počkej, takže, já nevím, jakou jsem si otevřel. Já, ale... Další jde na... Dej to tady. Tak, já jsem si otevřela ten třetí evolve Fuecoca. Takže, teď půjdu asi na ten třetí evolve. Já taky. Kočičky. Takže, jo, jen toto si otevřeme nakonec, toho Pikachua, strašně se těším. Takže, jdeme zase otevřít. Já se to těším. Ale já doufám, že mi tam padne nějaká EX. Protože jestli mi tam fakt padne, tak to bude super.
Tak. Takže. Toto dáme pryč. Jeden a pojď. Psychic, let's go. Takže, co to je? Uj, kokou. To Jo, si let's nechám. go, let's go. Pak je tady Quaxly, let's go. Pak je to je ten první evolve, to. Jo, já mám taky, akorát jiný obrázek. Let's go. Pak je tady Pinkurchin, nevím, co to je. Pak je, jo, to znám, Dudu Sparks. Jo, to taky znám, Pupitar. To je larvy teda, že? Taký trenér, Falkner. Okay, let's go. Let's go, Zvejlos, to je druhý wolf od Dana, což je nice. Pak je tady toto, jo, Hopip, to je Hopip, aha. Oh, Hej, jo. let's go, let's go, ty jsi dostal Altart. Ne. Let's go. A teď? Let's go, Poslední karta? a pojď. Nic, okay. Mám... Tyranitar. Let's go, jakože není to nějak vzácné, ale jakože je to dobrý. Jinak, hadej. Ale... Co je tohle jakože? Já nevím, Gruša. Nevím, co to je. To je muž. Jo, to je jako kas. Ale hoši. Je to do slavy a... Máme tady Altart. Podle mě to je Alt-Art, full art to podle mě není. To je pravda, že podle mě Alt-Art. Když tak mi dejte do komentářů, kdybych se mýlil, ale podle mě je to tak. Jo, dáš to tam. Já to tam taky dám. Takže vyhrávám. Zatím jo, no. A budeme počítat jenom ty EXky a tak, protože takhle to bychom museli strašně dlouho počítat, jo. Takže teď... Jdu na legendu. Legendu? Jo, to, co jsme si nechali, je tež legenda, ale tenhle jelen je tež je legenda. Jelen, aha. Nebo soud, nebo něco. Já jdu na tohle, nevím, jak se jmenuje. Prostě třetí od Quaxlyho. Hej, ale prosím, ať mi padne EXka nějaká, já chci, no právě, že full art nebo Altart. Ještě aby to padlo mě, abych si mohl otevřít ten pack. Zatím vedu 1-0. Jo, no, takže kód zase. tak. OK, Grass, co máš ty za energii? Fighting. Takže, jako první, Čiglip. zase ten Pink Link. Jo, Mahita, ne, Makuhita, tak. Pak je Magikarp, let's go. Že nic to není, Slowpoke. Great Ball? Let's go, ten se mi bude hodit do deku taky. Ježiš, co to je, to neznám ani. Pak je tu Superior Energy Retrieval, OK, to nevím, co je. Pak je to Sudowoodo, let's go, to vypadá mega hezky ten obrázek. Co máš ty? Corviknight. Jo. Magikarpa zase. Pak tady mám Hydreigona a Hoshi. 3, 2, 1, pojď. Oh, let's go, mám EX, Hoshi, mám EX. Teď je to 1-1. Tak toto, let's go, kámo. A to vypadá třeba mega hezky. Upřímně, ten musíte ho všimnout, že vypadá mega hezky. Nevím, jakou má ještě cenu, ale vypadá mega hezky. Víš co, rovnou, já otevřu tady ty a ten tvůj Alt-Art si dej do toho, jo? Když se do toho, já si dám to svoje Lycanroc, to ani neznám, ale je mega hezký. Jo, ale kámo, strašně se mi líbí, jakože strašně moc. Takže dávám se ho do toho obalu, let's go, se jim nic nestane. Tak, takže vezmu si ty kartičky, dám si tady. Tak a poslední, co budeme otvírat, a toto rozhodne. Ale co když nám nic nepadne, tak pak to budeme muset nějak ještě, víte. Tak se podíváme na cenu těch kartiček. Ano, no. Takže, odkládám pryč. 1 a pojďte. Krás. Pojď, co to je? Whooper, Paldean, Whooper, let's go, hoši. Takže, co tady mám? Noibald, OK. Kombi, let's go. Co to? Glimet, to neznám ani. To je nový tež. Delivery Drone, to jsem taky chtěl. Jo, to je ten druhý Evolve, jdeme.
Spidox, to znám. Artazon, kolik ještě dvě, tak pojď. Tak, Glimet zase a 3, 2, 1, pojď. OK. Let's go. Jo? Ne, sakra. OK, vyhráváš, i když to je trenér, ale nevím, jestli to je jakože altár. Jo, to je, nevím, jestli to je altár, ale prostě je to super trainer. OK. Takže si vyhrávám, vyhrál je to hit. Luxray, mám Luxray, Dej mi slivu. Ano. Tak. Ale tu kartu mi první ukážeš, jo? No, takhle, ukážeš ji na kameru, tady máš. Ukážeš ji na kameru a nebudeš se dívat, jo? Na tu poslední kartu. To mě fakt zajímá, jakože to bude fakt něco dobrého, nebo... Já nevím, bojím se toho, protože tam jakoby nic nemusí být. Hej, ale. Takže, pojď, otvírej. Dobře, takže tady mám kodík. Co to? Jo, kodík, jasně. Jeden card trick. A jde. Dark. OK, Dark. Great Ball, let's go. Neznám. Co to je, ukáž? Jo, to je takový ten hovnivál, který... Quaxly. Quaxly. Jo, to je tam ten. To je Wolftein, ano. To je ten, ne, Evolve. Primate. Ano. To jo, to je zase tamto. No, ne, tam ten, ano. Ach, prosím, ti to něco padne. Mismagius. Waterp. To je poslední? Ne, nedívej se. Počkej, co tam je? Hej, to je blbé. Škoda. Ale hoši, byl to dobrý, fakt jakože dobrý opening. Líbilo se mi, dejte tady like, kdybyste chtěli více. A teď už jenom Pikachu. Samozřejmě. A teď, ano, na to jsem mám zapomnět. Pikachu, samozřejmě. Hej, na to se mega těším třeba. Let's go. Na to se mega těším. Hoši. Pikachu. Ten vypadá mega. Ale jakože ultra hezky. Dívejte se, počkat, já vám ho ukážu. Dívejte se, hoši, to se mega líbí. Mega se mi líbí. To je Quaxly, to je nějaká kočička a Fuecoco. Jak se jmenuje ta kočička? Sprigatito. Ano, Sprigatito a Fuecoco a Pikachu. Strašně se mi to líbí, tato kočička, fakt skvělá, jo. Takže, v podstatě, co jsme jakože hečli fakt jakože dobrého, nevím, toho trenéra bych trochu odstranil si, ano, dal ti to bod, ale to bych nepočítal, protože to docela jakože takovou hodnotu to nemá. Jako je to vzácné, ale je to trenér, takže to není tak vzrušující. Lucanrock EX. Co? Lycanroc, tak ano. ASQ, nebo jak se jmenuje. A pak tady Pikachu samozřejmě, ale ten je 100%. Takže. No a já si beru svoji cenu. Fuecoca. OK, hoši. Strašně mě to bavilo. Jestli vás to bavilo, tak dejte like. Jestli nemáte, tak dejte odběr. Moc mi to pomůže a nedávno jsem měl narozeniny, takže by mi to strašně moc pomohlo. Bylo by to skvělý, kdybychom dosáhli třeba 350 odběratelů. Byl bych za to strašně moc rád, jestli byste ten odběr dali. No nic, to je všechno. A příště... Napište do komentářů na příští díl. A napište do komentářů, jestli příště chcete Elite Trainer Box z Pokémon Go edice, anebo Booster Box. Hoši, to bude otázka. Já si myslím, že kdyby tam někdo psal, tak podle mě je ten Booster Box, protože stojí strašné pecky. Ale mě to nevadí. Já jsem pro Pokémon Go, tam je Mewtwo. A mám tam. Jo no, ale mě to baví, pro vás to dělat ten content, pak tady mám ještě energie, ty jsou to už ostrý. Hoši, bylo mi strašně potěšení toto vám natočit. Jak říkám, jestli vám video líbilo, dejte like. Jestli nemáte, dejte odběr, moc mi pomůžete tím. A viděl jsem, že 72% z vás nesleduje má videa, takže bych prosil, abyste mi dali odběr. Nebo jakože, nevím, jestli 72 z vás neodebírá nebo odebírá, nevím. Ale prostě to tady vidíte.
Takže tak ti, co neodebírají a sledujete, rozhodně dejte odběr. Budu za to moc rád. Takže tohle je všechno. Mějte se. To je všechno. Čau. Čau.